Normálně hodnocení dnešního zápasu bude jaký? Přece jenom překvapivý výsledek, prohráli jste se Zimákem 0-2. Prohráli jsme, no, ale no, se Zimák to není žádný, nejsou žádný nazdárci. Dokázali to, že porazili kompletní Jablonec a my jsme dělali, že to je kvalitní mužstvo a prostě oni měli za šance to dali, my jsme první půli měli 3-4 vyložený, my jsme neproměnili, se Zimák proměnil a takže zaslouženě vyhrál. Proč to nešlo dneska? Ty jsi určitě nebyl spokojený s tím výkonem? No určitě ne, no, tak když je jenom příprava, tak liga se blíží a prohrá 2-0, i když s kvalitním týmem, i když s druholigovým 2-0, to by se stávat nemělo, no a vlastně nás čeká už jenom poslední generál Katmanou Boleslaví a už je na čase, aby jsme se semkli a začali podávat výkony.